je připraven sport. Jsme rádi, že se díváte. Hokejová Tip Sport Extraliga minimálně v domácím prostředí třineckých hokejistů pomalu, ale jistě vrcholí. Během prodlouženého víkendu odehráli oceláři hned dva šlákry s nejlepšími. V utkání 51. kola hostili v pátek 11. února druhý tým tabulky Mountfield Hradec Králové. K utkání 51. kola Tip Sport Extraligy přijel sebevědomý tým z Hradce Králové, který v posledních pěti zápasech čtyřikrát zvítězil. Navíc proti Třinci měl i lepší vzájemnou bilanci a převahu jednoho vítězného utkání. Třinečtí museli čelit síle druhého týmu extraligové tabulky v oslabené sestavě o pětici olympioniků a další absentující hráče. Už první třetina naznačila, že proti sobě nastoupili dva nejlépe bránící týmy v dosavadním průběhu soutěže. Šance se nerodily snadno a pokud, tak oba golmani byli pozorní a neprůstřelní. Kaceto se musel ukázat ve čtvrté minutě. V dalším průběhu domácí přitlačili soupeře, ale ani oni se do sítě nedostali. Ve 14. minutě třinecká 27. nemohla obtěžována možná i za hranicí pravidel dokončit skoro samostatný únik. V 17. minutě to zkoušel Hryhorčák odvážným výpadem před Novotného, ale i v tomto případě zůstalo jen u závaru. Několik příležitostí neproměnili ani hosté v přesilové hře v závěru třetiny, kdy je domácí Kaceto dobrými zákroky do vedení nepustil. Bezbranková přetahovaná o každý metr ledu ve Verkaréně pokračovala i ve druhé třetině. Přestože oceláři hráli čtyři přesilovky a hosté dvě, ani ve druhé třetině diváci góly neviděli. O osudu zápasu se rozhodovalo až v poslední 20 minutovce a opět se hrál urputně vyrovnaný hokej. Každému muselo být jasné, že to bude nakonec o jedné rozhodující brance. Blíže k vedení měli oceláři v 47. minutě, když v tandemu na hostujícího brankáře najížděli ve dvou. Soupeř odpověděl až v 55. minutě. Na konci akce byl Peret, který také nedal. Houževnatý výkon oslabeného Třince nakonec na druhý tým tabulky nestačil. V 56. minutě vyslal kapitán Smoleňák do útočné třetiny Oxanina, který jedovatou střelou z levé strany překonal Ondřeje Kacetla. Třinečtí ještě v závěru třetiny zkusili zužitkovat přesilovkové powerplay. Výhoda dvou hráčů v poli na Hradec nestačila. 35 sekund před koncem utkání se puku zmocnil Oxanin a druhým gólem do nestřežené třinecké klece rozhodl o bodech pro Hradec Králové. V neděli 13. února stále ještě bez pěti olympioniků v sestavě hostili v dohrávce 44. kola Tip Sport Extraligy další tým z čela tabulky, třetí Dynamo Pardubice. Predikce odborníků před tímto šlágrem kola hovořily o téměř vyrovnané procentní bilanci v okruhu šancí obou soupeřů. Pardubice šli do dohrávky 44. kola v psychické výhodě po výhře nad Kometou a do jejich karet hráli také vzájemné duely v letošním průběhu soutěže. Do karet Třince pro změnu hrálo vyloučení dvou nebezpečných Kamary a Holenda, kteří dostali stopku a proti Třinci stále bez olympioniků nastoupit nemohli. Navíc v únoru Pardubice neřádili jako v lednu a schéma houpačky v tomto případě dávalo větší šance Třinci, protože po vítězné Kometě jim diagram přisuzoval porážku od ocelářů. Poznávací desetiminutovku ze zajištěných obran poznamenaly dvě přesilovky obou týmů, které ovšem na žádné ze stran nepřinesly změny ve skóre. Z projevu obou mužstev bylo stejně jako v pátečním duelu Třince s Hradcem Králové jasné, že se hraje šlágr kola mezi vysoko postavenými týmy. V deváté minutě hráli přesilovku hosté a vyprodukovali nebezpečnou gólovou situaci, kterou nakonec díky obětavosti třineckých neproměnili. V 11. minutě se jako první do výraznější gólové situace dostali oceláři. Střela z hokejky Svačiny do sítě nedošla. Bohužel pro Třinecké na druhé straně prakticky z protiútoku opět úřadovalo pravidlo nedáš dostaneš. Obávaný střelec Říčka zajel na dosah třineckému brankáři Kacetlovi a jedovatou střelou ho překonal. Oceláři se vývojem skóre nenechali zamrazit. V dalších minutách si vynutili tlak a další přesilovku. V ní nejprve z pozice pálil Martin Růžička do břevna, aby v zápětí kapitán ocelářů Petr Vrána dokončil gólově třineckou přesilovkovou kombinaci na vyrovnání 1-1.
O bleskovém nástupu do druhé třetiny by se dalo hovořit na straně Pardubic. Dynamo udeřilo v úvodní minutě tandemovým atakem, který nemohl neproměnit hostující Činčela. Oceláři znovu chtěli co nejrychleji náskok Pardubic dorovnat a přidali na obrátkách. Hned za další dvě minuty měl dobrou střeleckou pozici Aron Chmielewski. V 25. minutě Třinec srovnal. Přesnou střelou se na konci ocelářské kombinace prezentoval frýdecko-místecký rys v dresu draků Mikuláš Zbořil 2-2. Pro tohoto mladého hráče to byla premiérová trefa v extraligové soutěži. Do konce třetiny to pak bylo hlavně o šancích Třince. Ve 26. minutě byl pro změnu blízko třineckého vedení Andrej Nestrašil. V poslední minutě druhé třetiny pak ještě Kofroň promarnil další, více než gólovou koncovku. A tak po 40 minutách hrálo Dynamo s oceláři nerozhodně 2-2. Dvakrát museli proti silným Pardubicím oceláři v průběhu zápasu dotahovat jejich vedení. Ve třetí části šli ale vítězství naproti. Vedoucí branku Třince v 49. minutě vystřelil ze své přesilovkové pozice třinecký bodový král Martin Růžička. Oceláři hájili jednobrankové vedení až do infarktového závěru. V čase delším než dvě minuty do konce utkání hostující kouč Richard Král stáhnul brankáře Frodla z ledu a šel do rizika. Hostující powerplay ještě minutu a půl před sirénou vylepšil vyloučením kapitán Vrána. Dvojnásobná početní výhoda Pardubic byla pro oceláře krutě nepříjemná. Tlak Pardubic byl opravdu zdrcující, ovšem třinečtí proti třetímu týmu extraligové tabulky vydřené vítězství dokázali uhájit. Vlna emocí v ochozech Verkarény se závěrečnou sirénou pak byla hráčům zaslouženou odměnou za vynikající houževnatý výkon, kterým se draci přehoupli přes magickou hranici 100 bodů. Vítěznou jízdu ocelářů s Pardubicemi ještě doplníme o další povzbudivé informace pro hokejové fanoušky. Od soboty 19. února se navyšuje kapacita Verkarény na 3200 sedících diváků. Na zápasy s Libercem a Karlovými Vary tak mohou bez omezení všichni držitelé pernamentek. Už nebude potřeba měnit pernamentku za voucher. Zároveň už neplatí povinnost prokázat se certifikátem o bezinfekčnosti. Do volného prodeje se na poslední dvě domácí utkání základní části dostane také omezené množství vstupenek. Pokud se vstupenky neprodají online, na pokladnách Verkarény budou k prodeji vždy dvě hodiny před utkáním. Organizátoři žádají všechny fanoušky, aby se v případě příznaků respiračního onemocnění COVID-19 chovali zodpovědně a do Verkarény nechodili. Tolik hokejový sport. Mějte pohodový zbytek dne. Naschledanou.